Pokud mu to zdraví umožňovalo, aby nechali zároveň sebe ve Škodovky a patřil tak věrným fanouškům plzeňské hokeje. Dámy a pánové, pojďme teď společně uctít památku Jiřího Šroupa chvilkou ticha. Druhá minuta a už je to 2-0.
Druhý gól Škody Plzeň dává hráč číslo 95. Míra! Čas na třetí asistenci. Jak pohádce je to na Plzeň, přijde hráč číslo 95, Miroslav Fikra. Přichází hráč číslo 81, Miroslav Prací. Stav utkání 2-0. Prostředky budou po domluvě se zástupci těchto subjektů stavět věc děleny.